Čau čau, já vás tady všichni vítám u dalšího a to čtvrtého dílu Photoshop tutoriálu. A dneska se koukneme na to, jak udělat YouTube banner, neboli prostě YouTube úvodní obrázek na váš kanál. Takže první, co si ukážeme, jsou rozměry těchto bannerů. A nejdůležitějším rozměrem, který tady vidíte na obrazovce, je asi tento, asi určitě, protože do téhle části budete vkládat to nejdůležitější, co chcete určitě, aby bylo vidět. Takže tam vložíte třeba vaše logo, nebo prostě nějaký nejdůležitější obsah, co tady chcete mít, protože tady to se budete zobrazovat vždycky a tady ta část už je spíše pro to dokončení toho pozadí a tak. Takže tady to je prostě hlavní část. Na to se taky dneska zaměříme a jak vidíte, tohle ta část vlastně bude zobrazovat. Budou zobrazovat mobilní zařízení a menší monitory. Pak tady ta část už je pro tablety a tady ta část už je pro ty novější monitory. Takže třeba Full HD rozlišení 21 palců třeba klidně stačí, já mám asi 24 palcový monitor. No a tady ten celý obsah se bude zobrazovat na vaší televizi. Ale myslím, že to je úplně zbytečný, protože každý kanál většinou má rozměry jenom tyhle a tady to má vyplněný třeba jednou barvou. Protože vy to tam vlastně takhle stejně musíte mít celý, přesně takhle celý ten obrázek, takže takhle bude vaše velikost v obrázku. Protože YouTube si bere celou tu velikost a pak vy si vyberete vlastně jenom tady tu část, kterou budete potřebovat. No a já se do toho pustím, to bylo asi tak všechno, co bych vám k tomu řekl a teď už vlastně záleží jenom na vaší fantazii, jakou tu úvodní fotku si prostě uděláte. A já vám tady ve zrychleném režimu ukážu nějaký výtvor prostě mé úvodní fotky, ale prostě vymýšlím to z fleku, nebude to nic extra, si s tím nebudu vůbec dávat záležet, já vám ukážu jenom prostě nějaký prostě základní náhled, jak by to tak nějak mělo přesně vypadat. A já už teda nebudu kecat a jdeme do toho, takže já se s váma prozatím loučím a uslyšíme se ještě na konci videa a teď ten zrychlený, tady nějaký zrychlený tvoření, takže zatím čau čau. Takže já jsem tady zpátky a mi to zmizelo. Dobrý, jsme zpět a prostě tady vidíte nějaký úvodní obrázek, jak by to mělo vypadat v té části prostě tady. Já jsem se s tím vůbec jako nedělal dlouho, prostě vůbec se nad tím nepřemýšlel, prostě jsem tam naplácel jenom jednoduše text a nějaký ty linky. No a pak prostě tady vidíte prostě různě jako, že Facebook a název jako mý stránky tam třeba, teda svý stránky tam teda můžete napsat, pak na Twitch a na YouTube je úplně zbytečný si myslím, ale já to tam prostě jenom tak dal, protože jsem prostě tam chtěl zabrat místo. A tady je prostě jenom takovej úplně jednoduchý náhled, tohle jsem udělal tak za 2 minuty, ani ne snad. Nevím, jak dlouho jsem to dělal, prostě strašně chviličku a vidíte prostě co, jak to vypadá taky, že jo, podle toho. Samozřejmě, že kdyby se s tím chtěl dělat jako to, tak si s tím vyhraju určitě víc a hlavně prostě
já když tvořím grafiku, tak si s tím na tom dávám hodně záležet, protože si připravuju návrhy už předem třeba 2 dny, 3 dny a pak teprve z toho udělám nějaký úplně finální projekt a ten teprve zveřejním. Takže tohle je fakt jenom taková ukázka do toho videa. A to bude pro dnešek všechno a zanedlouho budu dělat i já miniaturu. Teda miniaturu. úvodní fotku na svůj kanál, takže sledujte a koukejte, jak bude vypadat. A pak můžete ohodnotit, jestli to je lepší než to, co jsem udělal dneska. Takže já vám děkuju za shlídnutí a pokud se vám video líbilo a nějak jsem vám pomohl nebo poradil, tak dejte určitě like a budu rád i za odběr. Takže děkuju a u dalšího videa. Čau čau.